televíznych novín. Dnes v nich dominujú tieto informácie. Okolo 15. hodiny sa priestor okolo sochy svätého Václava v Prahe opäť zaplnil stovkami ľudí. Prítomní boli zástupcovia občianskeho fóra vyzývajúci k pokojnej manifestácii a upozorňujúci, aby sa účastníci nedali strhnúť provokačnými akciami. Predseda federálnej vlády Ladislav Adamec sa dnes v Prahe stretol s predstaviteľmi študentských, občianskych a umeleckých kruhov. Toľko základné správy. V úvode dnešných televíznych novín prinášame najskôr názory našej verejnosti k súčasnej vnútropolitickej situácii, tak ako sme ich nahrali v priebehu dňa dnes pred závodmi, pred školami, na uliciach i v domácnostiach. Já se domnívám, včera jsem vyslechla prohlášení vlády, dnes jsem si to přečetla tedy v novinách a tam se píše tedy dialog, ano, konfrontace ne, ale kde je tedy ten dialog? Domnívám se, že by představitelé vlády i ústředního výboru měli hovořit s mladými lidmi, protože se domnívám, že většina z nás chce poctivě pracovat. Jaký jsou tady na ocelárně názory na současnou situaci, o čem se tak nejvíc bavíte? No, myslím, že momentálně o tom, co se teď událo v té Praze. A myslím, že názory na to, jaký jsou, tak nejsou dobrý. V čem konkrétně? No, v tom teda, že teda jaký byl vůbec zásah té naší bezpečnosti, tady si to, jestli byl teda oprávněn, nebyl oprávněn. Další z názorů jsme zaznamenali dnes aj na zasadnutí ústřední rady odborů. Distancujeme se od takových jevů, které jednoznačně narušují klid a pořádek v naší společnosti a domníváme se, že svoje názory odborové jsme vyjádřili jednoznačně na všeodborové konferenci, to znamená dialog s oběma vládama, tak, aby se realizovaly ty potřeby a názory pracujících, které jsou opodstatněné a doufáme, že jestliže provedeme tuto kontrolu v takových vazbách, které nám byly přislíbeny ze strany vlád, budou určitě realizovány v krátké době. A teraz už k dianiu. Dnes predseda federálnej vlády Ladislav Adamec sa dnes práve stretol s predstaviteľmi študentských, umeleckých a občianskych kruhov praskej verejnosti. Na tomto rokovaní bol prítomný aj náš spravodajca Miroslav Forst. Předmětem jednání byla samozřejmě současná situace v Praze, ale i v dalších městech naší republiky, zejména na vysokých a středních školách. Účastníci setkání, mezi kterými byli herec Jiří Bartoška, předseda městského výboru SSM v Praze Martin Ulčák a jeho místopředseda Jan Prádler, dále horník Milan Hruška, Martin Mejstřík z koordinačního stávkového výboru pražských vysokých škol, muzikant Michal Kocáb, redaktor Mladého světa Michal Horáček. Z Filozofické fakulty UK v Praze potom předseda CZVKSČ Zdeněk Veselý a předsedkyně fakultního výboru SSM Pavlína Kupová. A za iniciativní sdružení Občanské fórum Jan Ruml. Tak ti zdůraznili, že k vyhrocení, k manifestacím a stávkám dochází pro neadekvátní zásah pořádkových sil proti demonstraci dne 17. listopadu letošního roku. Vyslovili dále názor, že k uklidnění by bylo třeba tuto otázku přešetřit a zahájit rozsáhlý dialog s veřejností. Ladislav Adamec v odpovědi na tyto otázky a během obsáhlé diskuse ujistil přítomné, že vláda ČSSR v souladu se svým programovým prohlášením z listopadu loňského roku cílevědomně připravuje zásadní společenskou přestavbu. Velký kus práce byl již vykonán v ekonomické oblasti, takže od 1. ledna příštího roku přejde na nová pravidla řízení celá ekonomika. Nyní je potřeba soustředit se i na politickou oblast. Půjde především o návrh nové ústavy ČSSR, návrhy zákonů o shromažďovací a spolčovací svobodě. Tyto závažné zákonné změny ale nejde připravit uspěchaně pod tlakem. Vláda ČSSR je přitom připravena přijmout jakoukoliv dobrou radu od kohokoliv, přispěli to k obnově naší socialistické společnosti. Myslím si, že i dnešní setkání je konkrétním důkazem toho, že federální vláda se vůbec nevyhýbá dialogu. Nejsou otázky, o kterých by se nedalo v klidu, rozvážně a po rozmyšlené přípravě hovořit. Jak zdůraznil soudruh Adamec, cituji, dialog o mnoha závažných problémech naší společnosti se ale přece nedá rozumně vést na ulici. Vraťte se do škol, začněte opět hrát v divadlech. Vyzval předseda federální vlády přítomné a jejich prostřednictvím všechny studenty a umělce. Další zpráva je z Bratislavy. Předsednictvo ústředního výboru komunistické strany Slovenska na svém dnešním zasadnutí v Bratislave se okrem jiného zaoberalo politickou situací na Slovensku. Prerokovalo stanoviska, kterých obsahom je znepokojenie nielen základných organizácií strany, organizácií združených v Národnom fronte, ale aj znepokojenie širokej verejnosti nad vznikajúcim napätím našej spoločnosti. Vyjadrili podporu správe z rokovania federálnej vlády a národných vlád o udalostiach zo 17. novembra.
No a popoludní sa v našom hlavnom meste zišlo aj plenárne zasadnutie Mestského výboru komunistickej strany Československa v Prahe. Dnes odpoledne se v Praze sešlo rozšířené plénum Městského výboru strany na mimořádném jednání. Před jeho začátkem jsme hovořili s některými účastníky. Mě jako slévaček, který dělá v ČKD slévárny 35 roků, se dotkly některé události posledních dnů a já si myslím, že naprosto není správné to, že k nám chodí studenti na vrátnici, ještě bych řekl s některýma dalšíma lidma a ponukají má k tomu, abychom nepracovali. Soudruh Miroslav Štěpán v úvodním slově ocenil výsledky pracovních kolektivů, které zodpovědně plní své úkoly a vyzdvihl jejich rozvážnost. Uvedl také, že se nepodařilo politizovat stranu, zatímco se politizovala veřejnost. Před stranickými orgány proto stojí nelehké úkoly. Dále uvedl. Vést dialog je nesmírně důležité. Byla by chyba, kdybychom dialog na všechna témata odmítali. Diskutujeme se všemi, kteří chtějí s námi diskutovat a jsou přístupní přemýšlet o našich argumentech. Bylo to několikrát řečeno na různých zasedáních, při různých příležitostech a mnohé v tomto ohledu i konkrétně děláme. Chci soudružky a soudruzi vyjádřit přesvědčení, vycházejí z událostí posledních dnů, že pražská stranická organizace, náš městský výbor KSČ, je schopen a připraven vyjádřit pevné, pravdivé, srozumitelné a řekl bych dostatečně politicky pružné stanovisko k současné politické situaci, která se zejména vyvinula v Praze. Chaos není náš program. Požadujeme a podporujeme pořádek. V diskusi, která následovala, se také mimo jiné hovořilo o důvěře strany, o tom, co udělat pro její získání, o aktivitě komunistů, která je nezbytná. S prohlášením Městského výboru strany k politické situaci v hlavním městě Praze seznámil přítomné soudruh Jaromír Plíva. A teraz se už pozrime na situaci v Prahe, Bratislave a v Brně, jako se postupně vyvíjala v průběhu dňa. Jak jsme vás už informovali v předcházejících zpravodajských pořadech, na Václavském náměstí v Praze panoval dnes dopoledne klid. U sochy svatého Václava se zdržovala skupina mladých lidí, ke kterým se střídavě připojovali i kolem jdoucí a místy postávaly hloučky diskutujících lidí. Zhruba ve 13 hodin se před budovou Československého rozhlasu na Vinohradské třídě shromáždilo několik tisíc lidí, kteří provolávali hesla požadující otevřené informace ve sdělovacích prostředcích. Kolem 16. hodiny odpolední bylo již Václavské náměstí plné. Část shromážděných se seznámila s četnými prohlášeními prostřednictvím megafonu u samotného sousoší. Koordinační stávkový výbor SČDU především požadoval pravidelný diskusní pořad v rozhlase a televizi. Častá byla varování před provokacemi a výzvy k jednotě a klidu. Další provolání zazněla z improvizované ozvučené tribúny na balkóně redakce Svobodného slova, jak ze strany umělců, dělníků, církevních činitelů a dalších skupin, například Občanského fóra. Včerejší prohlášení vlád bylo označené jako neobjektivní hodnocení stavu společnosti v naší zemi, kdy například studenti neshledávají dostatečně rychlé pozitivní změny ve svém životě ani v životě svých spoluobčanů. Zaznělo také, že žádný z činů studentů není namířen proti socialismu a demokracii. Shromáždění, které vykazovalo vysokou kulturu a objektivitu svých účastníků, se po výzvě mluvčího 10 minut před 18. hodinou začalo rozcházet.